Dejte si bolárku, MCG na majku zblízká je nadál. Polí garant, co by beatmaker, náčelník, pohodář, co by peacemaker. Pro ně je to normální, pro tebe novinka, že je normální čuchat cizího vínka. Otevř se okýnka, je čas větrat, maminka ho učila se s ničím nesrát. Náčelník pohodář, ví, co je pohoda, v pohodě si lehne pod tramvaj a zařve pohoda. Nastoupí ze spoda, páč zvoda by to nešla, necvakne si jízdenku a zadkem urve jedno křeslo. Nemá heslo, ani model. Pro mě prošel znova. Co bych neříkal za... Wow, dobře Šimon. Hodně dobře. Stačí 2-3 lidi nebo ideálně někdo se spancetem. Přijde s pancetem? Co za spancet v tom hraje zároveň? Zase špatně. Protože já to naházel do odpadkového pytle velkýho. Takže on byl udělitý a pak ještě jako vyklíkal z dřeva. Aby se ti to líp neslo. Aha! Aby se ti to neroztrhalo. Budeš po druhý a bude to jenom lepší. Tady Slavě ukaž kozy. Jo! Čokoláda. Až na ten pytlík teda. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá. No a cože? No tak to je. Je suchý pažitky. No tak jsem to postrala, pardon, ale tohle nevím, co se dá. Suchý pažitky, tomu se říká dobrá nálada. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá. Sáčky, suchý pažitky, tomu se říká dobrá nálada. Tak to nedal, no. Proč? No, teď už začal padat. Aha, já myslel, že letíš dolů zase. Tak musíme trošku odpít. Ale to uvadá na stehna fenek a dopadl dlouhý stín. Skončil čas trenek, ale já zase vymyslím. Pašuješ všechno, co se dá. No tak chlastej! Tomu se říká dobrá nálada. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá. Pažitky, tomu se říká dobrá nálada. Kališak? Už to můžu čant. Ale to bude dobré. No právě na dvou kališku a pošli to do krošku. Ano! Můžu spálit svoje skrvavé vazy. Jo, nevím. Nemohl bys počkat, než si budu dělat klobásu? A promiň! Aby se spálo jenom tak. Ale ty jsi to včera nebyl, co? Že? Já se včera pala toho ten plast, že jo? Nebo bál. Jsem nebyl ještě. Jo. Časovaný. Fakt fréry, děkuju vám, kámo.
Díky. Hned se mi do toho chce prarít. Právě. Jak jsem tě chtěl trošku namotivovat. Jo, To je potřeba. dík. Právě nesmíš potom padat, no. Tak jo. Počkej, a co je to tady za lidi vlastně? Absis, nebo Abyssis, nebo tak nějak se jmenuje, nějaký nylon, pružný, ale není to duťák. Ale je mega pružný, no, a tady ten Polar. No, Polar je dobrý.